Stihl jsi nějakou dovolenku? Jo, stihnul jsem, byli jsme týden v Řecku, pak 14 dní v Chorvatsku a hlavně kvůli malýmu, protože ten si to neskutečně užíval a takže jsme měli radost, že se to jako povedlo. Takže si do Košic přišel patřičně vydovolenkovaný. Takhle zase se to nedá říct, protože samozřejmě musel jsem se udržovat a připravovat, a protože ta sezóna bude dlouhá, náročná, a takže určitě jsem na sobě pracoval